Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Po tom, co dropnula bomba ve středu 22 000 nakažených a v pátek dropnula znova, tak se tu začínají zavádět opravdu tvrdá opatření. Babišova vláda rozhodla, že od pondělí nebudou stačit PCR ani antigenní testy, pokud budete chtít do restaurace, ke kadeřníkovi, do hotelu a penzionu nebo kulturní a sportovní akce. Platit bude pouze očkování anebo certifikát o prodělání COVID. Starý nejvíce 180 dnů. Výjimka platí pro do 18 let a pro lidi, kteří se nemůžou očkovat ze zdravotních důvodů nebo mají jednu dávku. Ty mohou pořád používat testy. Plošné testování bude pokračovat ve školách a nově se zavádí i do firem. Na vysokoškolských kolejích se budou muset neočkovaní studenti prokázat testem jednou týdně. Mimochodem, takhle vypadal Starmák 17. listopadu v den, kdy se objevila zpráva, že přibylo 22 000 nakažených. Tisíce protestujících a tentokrát nebyla potřeba ani paní Peterková, aby to byla slušná komedie. Reportér od státní televize dostal pořádnou sadu. A na hlavním pódiu to bylo taky docela šťavnatý. Přátelé, abychom to zvládli, to všechno, co se pravděpodobně na nás ještě chystá, my budeme potřebovat každý v sobě nacházet určitý pozitiv. Chcete-li určité světlo, případně určitou radost, protože to za vás nezařídí ani politika, ani média. Možná, že jste zárodkem příští společnosti. S velkými obavami pozoruji, jak to bude dále s účinkem vakcín. Nedokážu odhadnout, kolik nás tady bude za 5 či 10 let, ale tím spíše je důležité, aby jsme v tomto masovém testu IQ i nadále obstáli. Od rána mají plná ústa svobody, přitom už připravují další nařízení, jak zavírat zdravé lidi. Pište politikům, hygienám, to, co udělal Zlatý špendlík, je dobrý začátek, pokračujte v tom a nejenom s hygienou, pište všem politikům, choďte za nima do kanceláří nebo třeba až domů, chtějte po nich vysvětlení a prostě nic z těch jejich nařízení nedělejte, všechny nás spokutovat nemůžou, takže pokud vytrváme v odporu, tak zvítězíme. A
je snaží se bránit teď, než se bránit za půl roku, za rok, až budou všichni odšipovaní, nebo nevím, co ještě všechno bude. Takže nevzdávejte se a postavte se na odpor, společně zvítězíme! Přestaňte vyplicaři říkat, že ti astmatici to vydýchají. Nevydýchají! Zkuste si to dát sami. A zkuste to, co chystáte pro ty ostatní, dejte si to sami pro sebe. My chceme zdravě žít. My se už na toho Milana Kupka, který nosí roušku i na záchod, skutečně nemůžeme dívat. My mu to nemáme za zlé. Ne, buďme slušní. Milan je slušný člověk. My mu to nemáme za zlé. Ale on nemá náš mandát. A stovky lékařů už se přidávají k nám. Teďka ta milá povinnost padla na mě. Takže vás vyzývám. Udělejte si rozestupy metra půl. A pokud to nejde, tak si vemte roušku. My jsme rodina! Další akce probíhaly samozřejmě na Václaváku a na Národní třídě. Tam už to bylo trošičku jinak orientovaný. Občas se taky objevila nějaká sranda. Všichni jsme dávno promoření, roky! Jen vás strašej! Strach! Asi bychom měl taky šířit, když to ty lásky a svobody. Já teda budu žalovat si tyhle čísla. Ano, dejte mi čísla, čísla mi dejte. Všichni čísla ukažte. Ukažte. Všichni ukažte PCR testy. Jo. Když jste tady tak blízko. Očkování, ano, certifikát jde. Očkovat, ano, certifikovat ne. Certifikovat ne, očkovat, ano. Ještě jsi tam nechal během ankety zahrát tenhle spot. Zase další parodie na Macintosh reklamu. Tvrdě trestáme jakékoliv jejich porušení. Každý přestupek musíte ihned hlásit. Je to v zájmu nás všech. Pro vaši bezpečnost a vaše jistoty. To vše pro vaše dobro. Nedopustíme návrat doby, kdy se nesmí zpívat. Karel Janeček, hrdý partner ankety Český Slavík 21. Nova, na které se Slavík vysílal, se od jeho proslovu naprosto distancovala. Hodně lidí mu dává na internetu sadu, ale zároveň mu i tleská. Jo a hyb. Náš pan prezident je další veřejná osoba, která se nechala naočkovat třetí dávku očkování. Ministerstvo zdravotnictví zvažuje, že by se podávala dokonce už po pátém měsíci. Na Slovensku taky překonávají rekordy. Poprvé překonali hranici 2000 nakažených za den. Mapa už vypadá celá černá. Těžerých regionech nepouštějí lidi bez očkování do nákupních center. V některých okresech je to už prý tak špatné, že se lékaři musí rozhodovat, komu pomoct a komu ne. Samozřejmě v Bratislavě byly taky protesty, opět před úřadem vlády, u té brány, kde za to lomcovali ty ultras. Mezi policisty během protestu dokonce někdo hodil pyrotechniku a dva z nich zranil. V Rakousku opět to posunuli na další level, zavedou lockdown pro všechny obyvatele, nejenom
nejenom neočkované, ale i pro očkované bude trvat 10 až 20 dní. Zavřeno bude mít většina obchodů, všechny restaurace, ruší se veškeré kulturní akce a veškeří turisté mají zákaz vstupu do země. Od února prý zavedou povinné očkování. Ty vole, ti jdou až do vesmíru s tím. Samozřejmě lidé už protestují po všech evropských zemích, ale to si ukážeme až příští díl. Izraeli testují novou vakcínu, i když už to tam mají všechno v pořádku, protože do všech narvali třetí dávku, tak asi se jim nelíbí představa, že by to museli dělat každých 5 měsíců. Vyvíjí novou vakcínu, která je prý na stejné bázi jako AstraZeneca či Johnson & Johnson, což znamená, že používají jiný neškodný virus k tomu, aby přenesli genetické informace, které náš imunitní systém potřebuje k tomu, aby si vyrobil protilátky, a účinnost vypadá velice dobře a prý to zaměřují na veškeré mutace. Evropský lékový úřad už schválil ten zázračný lék od společnosti Merck a ta ještě zázračnější tabletka od Pfizeru už se řeší taky. Medicínská studie určila nového pacienta nula. Nakonec to nebyl nějaký návštěvník wuhanské tržnice, ale přímo prodavačka v jednom stánku. Prý polovina těch případů se dala vytrasovat do té tržnice, která je o velikosti fotbalového hřiště. Mě to stále moc nepřesvědčilo a pořád jsem na váškách, odkud ten virus vlastně vzešel. Na Sicílii bylo tornádo jak krava, v Egyptě byly záplavy, kvůli kterým se vyrojily hejna jední z nejnebezpečnějších štírů na světě. Více než 500 obyvatel Egypta muselo být hospitalizováno po tom, co je nějaký píchnul. V kanadské Britské Kolumbii musel být vyhlášen nouzový stav po tom, co po velké bouřce všude byly potopy, kravičky tam musí tahat z vody. Jedna žena dokonce zemřela na sesu v půdy. Fiala představil na schůdce s prezidentem svoji vládu. Prezident má problém akorát s jedním ministrem. Je dost možný, že do konce měsíce už je uvidíme pultíku. V Česku proběhla studie a 26% Čechů si prý myslí, že za domácí násilí si žena může sama. Což je docela politování hodné, protože v jediném případě, kdyby se řeklo, že si člověk za domácí násilí může sám, je v moment, kdy to násilí on sám vyvolá a potom dojde k sebeobraně. Žádný jiný vůbec diskutabilní důvod pro to mlátit svého partnera v milostném vztahu neexistuje. Merkelová zavolala Lukašenkovi a tak nějak si to vyříkali. Situace na polsko-běloruských hranicích tedy vchází do nové fáze a to je konečně nějaká deeskalace. Lukašenko navrhnul, že Evropská unie přijme těch 2000 migrantů, co je u hranic, Bělorusko deportuje ten zbytek a všichni budou people happy. Objevily se aj nějaké záběry, jak lidi v hlavním městě Běloruska mluví s migranty a slibují jim, že je dostanou přes hranice a Lukašenko se dokonce přizdal. Ano, vozili jsme migranty do Běloruska, protože nám jich bylo líto, my jsme to dělali ze soucitu. Tak určitě, Sašo, tak určitě. Velké drama nastalo mezi fotbalovými reprezentacemi žen Jordánu a Iránu. Iránské hráčky totiž hrají v celozahalujícím outfitu s hijabem a Jordánkám se tak nějak nezdála jejich brankářka. Po zápase začal obviňovat z toho, že za ně hrál muž. Můžete podle těch fotek posoudit sami. Ale co jsem slyšel, tak prý se to děje docela často. Do prestižního francouzského slovníku bylo zahrnuto zájmeno IL, nebo já nevím, jak se to čte, nejsem Francouz. Ale je to něco jako ono, prostě zájmeno pro označování lidí, kteří se považují za nebinární. Samozřejmě to mezi veřejností a politiky budí emoce. Pražský hotel, ve kterým se měl konat ujgurský sněm, zřejmě po nátlaku čínské vlády ho zrušil. Si čínští zákazníci přišli víc důležitější než základní lidská práva. Mateřský řetězec se od tohoto hotelu distancuje, což nechápu, jako proč jim to třeba nezamítl, ale zřejmě ta značka Marriott funguje jako nějaká franšíza, lidi si půjčují pouze tu značku. Celý svět také řeší zmizení čínské tenistky King Shuai, která udělala to nejvíc nemyslitelné, co by člověk se mohl odvážit udělat v Čínské lidové republice, a to je to, že
obvinila ze sexuálního útoku bývalého vicepremiéra. Na čínském internetu teďka její jméno a tenis obecně kompletně zmizely, cenzory všechno schovali. Našlo to tak daleko, že dokonce i komentářová diskuze u nějakého random filmu na čínské filmové databázi byla smazána, protože tam řešili tenhle incident. Světová tenisová asociace nyní žádá po Číně informace, kde se tenistka nachází. Ti postupně zveřejnili e-mail, kde tvrdí, že je v pohodě a že svoje obvinění stahuje zpátky a že jediný, kdo je má řešit, že odpočívá doma. Pak ukázali fotky. Teďka se prý objevila jako host na tenisovém turnaji teenagerů v Pekingu. Jestli je to dublerka, nebo tam je pod tlakem v doprovodu čínských funkcionářů, nikdo neví. Světová tenisová asociace ale pořád není přesvědčena a vyhrožuje Číně, že se z Číny stáhne kompletně, což teda fakt tleskám, to chce mít pořádný koule, riskovat svoji pozici na obrovském masivním čínském trhu a takhle by podle mě Číně měli přistupovat všichni. Fakt respekt za ty koule. Světová tenisová asociace. Maso z 3D tisku se začalo servírovat v různých restauracích po celém světě. Je to další maso, které je vyrobené z kytek, ale chutná jako maso. BBC to dokonce ochutnávali reportéři a i když ta chuť je dobrá, tak ta konzistence, což se dá velice pochopit, asi není úplně jako reálný maso. U burgeru, když je to mletý, tak je jasný, že se to dá úplně na pohodu stvárnit, ale když máš nějaký steak a chceš tam mít takovou tu pružnost, tak to bude těžší. Samozřejmě opět je to skvělá alternativa k masu, které je jednak nákladnější na výrobu a jednak má mnohem horší dopad na životní prostředí. Vědci vysledovali v jiné galaxii 1600 obrovských explozí během jednoho týdne. A může probíhat třeba nějaký Infinity War a my o tom ani nevíme, protože vesmír je strašně do prdele velký. Na Pardubicku by se vci naháděli divočáka, ale jeden asi nerozezdá prase od člověka a postřelil svého kolegu. Muž je aktuálně v péči lékařů. Kyle Rittenhouse byl nakonec kompletně zproštěn viny ve všech obviněních. Tady můžeme vidět jeho reakci na pronesení verdiktu. Jeho chování vypadá úplně stejně i po tom, co už nemusí na nikoho dělat divadlo, takže se přikláním k tomu, že opravdu nic nehrál. Samozřejmě všichni podporovatelé střelných zbraní tohle berou jako masivní vítěz. As to the fifth count of the information Gage Grosskreutz, we the jury find the defendant Kyle H. Rittenhouse not guilty. Members of the jury, are these your unanimous verdicts? Is there anyone who does not agree with the verdicts as read? Would you wish the jury pulled? No. Okay. Hugh Shaman z Kapitolu byl také odsouzen, proto už to nedopadlo tak dobře, půjde na 3,5 roku na tvrdo sedět. V Česku byl tejpek, co měl zhoubný nádor a léčba neprobíhala dobře, tak se alespoň rozhodli mu ulevit kryoterapii, což spočívá v tom, že ten nádor zmrazí tekutým dusíkem, aby nepostupoval dál. Jejich překvapení ale tady tohle zmražení vedlo k tomu, že se tejpek kompletně vyléčil. Jedná se o první zdokumentovaný případ, kdy se tohle při kryoterapii stalo. V Americe v Bostonu začaly první lidské testy nosní vakcíny pro Alzheimerovu chorobu. Tato choroba má na svědomí hodně lidských životů, takže by bylo super, kdyby se jim podařilo objevit nějaký lék. A Zak se svojí metou ukázal, že to opravdu myslí s tou oázou vážně. Ukázal jednu ze serpetiček, na který makaj, aby ta virtuální realita fakt skutečně byla podobné, to je skutečné. Rukavice s haptickou odezvou, kde motorky v prstech vám budou tlačit na prsty různě podle toho, na co budete v té virtuální realitě sahat. Což opět bude nejlepší pro nějaké ty cecíky. Někdy, že Blizzard se dále propadají do hlubin průšvihama. Tentokrát se začal řešit i CEO celé společnosti Activision Blizzard Bobby Kotick, na kterého opět vyvstal případ, který se odehrával před 15 lety, kde svojí asistence vyhrožoval, že ji nechá zabít.
Bobby Kotick se už za to dávno omluvil, ale ve světle těchto nových dalších problémů to vypadá samozřejmě pořád blbě a lidé žádají jeho odstoupení. A k tomu, což je asi mnohem vtipnější věc, kterou jsem vám měl říct v minulém díle, ta prezidentka Blizzardu, ti dva noví, který tam dali jakože prostě muž a žena, že jsou rovní, jo, a budou teďka společně vést Blizzard, tak vlastně si tak rovní nebyli, protože ta prezidentka, ta ženská část Jen O'Neill skončila kvůli tomu, že nedostávala zaplaceno stejně jako jeho mužský protějšek. Což je teda fakt absurdní, protože oni tam dají ženskou a chlapa, jakože jo, prostě žena a chlapi jsou si rovni a pak jim platí stejně rozdílný částky. To je buď to totálně stupidní, anebo Blizzard prostě je falešnej a lže nám. Henry Cavill se nechal slyšet, že udělá 7 sezon Zaklínače, pokud Netflix bude souhlasit. Producent Netflixu taky souhlasí, takže asi uvidíme hodně Zaklínače, s čímž já vůbec nemám problém. Hunt Showdown se ukázali, že budou taky dělat hranej film, která hrané teďka. Hry jsou prostě mainstream a všichni je žerou. Tak se mi lidi diví, že jsem tak naivní a očekám, že všechno bude lepší, že eventuálně bude lék proti stárnutí a tak, když prostě já ve svých mladých letech se cítil jako nerd, jako totální odpadlík, jako někdo, kdo si kazí zdraví, absolutně nepochopený. Teďka to, co mě bavilo celý život, žerou lidi po celém světě, sfilmovává se to a tak dále. Warner Bros. Představili svoji verzi Smash Bros. Už jste někdy chtěli hrát za Shaggyho a mlátit se s Arya Stark z Game of Thrones nebo dát podržce Supermanovi, tak tohle je asi hra pro vás. Vychází to někdy v roce 2022. Asi jako všechno. Teda až na Pragmatu, která ukázala videjko, že vyjde o rok později. Což vůbec nevadí, protože to videjko je udělaný asi takovým tím nejrostomilejším způsobem, co jsem kdy viděl. Terraria a Don't Starve Together už mají videjko od svého kolabu. V obou hrách budou nové věci z toho druhého světa, včetně bossů. Streamlabs si zadělali na docela velký průšvih kvůli svým nečestným biznisovým praktikám a teď to na ně začalo pořádně líkovat. Dokonce OBS, oblíbený streamerský software, se podělil veřejně s tím, že nechtěl po Streamlabs, aby svůj streamovací klient pojmenovávali Streamlabs OBS, aby v tom bylo zakomponovaný jejich jméno a oni se jim na to vykašlali. Teďka dostávají brutální kritiku a Streamlabs se omluvili tou nejvíc generic omluvou, co jde. Každopádně OBS ze svého názvu odstranili. Pokud máte rádi free věci, tak krom samozřejmě pravidelných free her na Epiku, tentokrát máte i od Ubisoftu na Ubisoft Connect do 25. listopadu Splinter Cell Chaos Theory zdarma, takže si to tam naklikněte, než to zmizí. A byla ohlášena druhá sezóna Arcane. Sotva vyšly všechny díly, tak Arcane už ohlásil, že připravuje sezónu druhou, což je samozřejmě super a samozřejmě naprosto očekávatelné, když se to setkalo s takovým masivním úspěchem. Arcane samozřejmě udělal kolap i s Magicem. Arcane je prolezli úplně vším, že bych se už ani nedivil, kdybychom objevili nějaký kolap v Dotě. Tak ještě když se vrhneme na klipy, tak tady mám pro vás dvě přátelské upozornění. Jednak pro mého milovaného kamaráda Radka Starého, Šterak Daryho, bych vám chtěl oznámit, že byl zahájen předprodej druhého dílu jeho nádherné knížky. A taky od Mad Monku, tady máme nový produkt, jmenuje se Champion a je to prakticky multivitamín pro hráče. Jsou v tom složky, které podporují ty nedostatky, co životní styl hráčů vytváří. To znamená, podporují zrak z toho, jak unavujete oči koukáním do monitorů. Nebo třeba krevní oběh, protože hráči se tolik nehejbou a tím pádem jim tolik ta krev necirkuluje. A samozřejmě spousta dalších věcí, kdy vás to zajímalo, tak na stránce madmonk.gg/herdin můžete to zjistit víc. Stojí to podobně jako Mad Monk. A teďka už se vrhneme na ty klipy. Kde jsme byli, ne? Hele, tady je prasozmrt. A tohle pátku jste pohledali někdo předtím? To je sarkofág. Wow, zahul si. Ty píčo, mě málem mrdlo, ty píčo. Co? Podpalo ho. To byla nějaká žena, dívej. O,
Tamhle je strašně moc peněz. Davide, skoč tam. Podívej se dolů, podívej se dolů. Tam jsou špichejle, no. Mazi, je mi to líto, ale... Co? Dva členové naší expedice spadli do téhle jamy. A byl to Herdin a Pepa. To konečně můžeme vyhrát, že jo? To byli ti dva? To byli ti dva podle mě, že? Byli. Teď mluvili česky. To je vyčeme. You really do? Freedom! Hello. To zvládnete, tady vás nikdo nepotřebuje. Jo, oni mají ty obojky vlastně. A potom bude ten poslední, který jsem ještě neměl. Ten, na který se těším. Pičo! Au! Au! Jau! Au! Do píči! Může já toho posledního zabít, nebo ne? Vylez ven! Já jsem to přežil? To si dělal... Ještě na tom se teda může posledat to, že se tady zvedne ten, jo? Děláš si ze mě What the fuck? Zase to kurva zazděje! Já chápu, že ta hra se mě snaží zabít, ale kurva, co tohle to jako bylo, ty vole? To bylo skript, zabij žaluda? Ty vole, au. Já jsem mrtvý, jasný. Se kašlák. Okay. Au, zleva jsem dostala. Tak zleva mě dal někdo. To snad není ani můj kluk, co je to za vola. Tak to je hustý. Tady to je hned za tím, tady je ten skript hnedka za rohem. Jak prostě přejede tu borku. To se zdvíná jde dál. Do prdele. To je kokot. No to je čurák. On to zabalil. A teď bude jako cutscena, že budu stát vedle toho auta. Tak lidi, za náma je všechno dneska, jako tam jako vado, ale šest by to určitě zachránil těma stříhama. Děkuji vám, že jste se koukli, děkuji za pravidelné příspěvky a budu se rád těšit zase ve středu. Doufám, že to přežijete do té doby, mějte se krásně a ahoj. Seis meses.